Yukenji. Tak jo, čau. To jsem já. Jsem Daniela. A teď vám zaspívám tu nejlepší píseň, kterou jsem složila já. Takže poslouchejte pořádně. Yukenji. Yukenji. You can do Monday, you can love Mary, you can G Angel Mel, Mary listen roll, you can Mary listen roll, you can do more, you can do more, you can jump. You can G, you can G, barrel, you can G, you can barrel, listen very, you can do, you can do, you can G, you can on G. Když máma šla do obchoďáku přímo na Vánoce, nevěděla jsem, že dostanu dárek, ale když přišli s plnou náručí dárku, oni přišli k nám, s plnou náručí dárku, oni přišli k nám, s plnou náručí dárku, i s tím, co jsem chtěla, to vám nepovím. Dostala jsem všechno, co jsem jen chtěla. Dostala jsem iPad, jak jsem ho chtěla. A taky nový notebook. Takže se netrapte Vánocema, pokud nejste chudí, tak dostanete každou výplatu. A takže když máma dostane výplatu, koupí vám dárek a takhle obrovský. Hip, hurá. Takže se nedivte, že mámy a tátové odcházejí z domova. Takže se musíte těšit, že přinesou hodně dárku. Tak jo, tak čau, to bylo moje nejlepší píseň, čau!